Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Red Dead Redemption 2. No a my můžeme rovnou vyrazit na další misi. Takže jdeme na to. Hey Arthur, good to see you. Why? You want rescuing again, dear? No. I got a plan to make it up to you. A plan like the Blackwater Ferry job, or like you going off scouting and ending up in jail? Dutch said you was a big shadow cast by a tiny tree. I don't even know what that means. I thought you was a tough boy. Not one of those gentlemen trying to protect his riding clothes. I just know whenever things get real, you turn yellow, lose your head. Yellow? Well, seems that way. So I guess you won't be riding with me to rob the banking coach comes about this time into Strawberry. I heard one of the O'Driscoll boys yapping about it while I was inside. You and me? Do a robbery? That's what I said, didn't I? After you. Come on. No dobře. Takže tady to vidím na prácičku, ze který by mohli kápnout nějaký ty penízky, že jo? No, tak fajn, můžeme asi vyrazit. Jinak za kamerou jsem tady někde poblíž v lese, no ne úplně poblíž, ale prostě jednoduše v lese. Jsem objevil týpka, který měl svaklou nohu v medvědí pasti, takže jsem ho z toho nějako dostal a získali jsme za tento čin teda nějakou tu karmu navrch, což je rozhodně super. No a teďka už teda budeme následovat našeho kámoše, který nás zavede na místo, kde bychom mohli udělat nějakou tu loupež, ok? Nějaký to přepadení, takže jdeme rovnou na to. Tak fajn, jinak před chvílí tu pršelo, tady můžete vidět ještě trochu ty kaluže a tak dále. A úplně na začátku samozřejmě i zmoklej klobouk od Artura. Ale už to vypadá, že se tady vyjasnilo a pršet snad nebude. Tak, fajn, Majka, zaveď nás na místo, kde by se teda měl tenhle ten plán uskutečnit, kde naše přepadení proběhne. No, ne úplně naše, ale chápete, jak to myslím. What's done is done. Guess we're robbing it. Then let's do it. No, tak jo, myslím, že už se asi pomalinko, ale jistě blížíme. Takže Arture, připrav si svý bouchačky. Protože za chvíli vyrážíme. They should be here in a little bit. Hold tight. Which way will they be coming in? Should be from over there. We need to hit them fast before they get into town. Just don't lose your head this time. Of course, tough guy. They should be here any minute. Look, there they are. Right on time. Get covered up. O, tohle vypadá, že asi ono, takže jdeme na věc, jo, tamhle jede, tak jinak můžeme mít duály k ruci, se mi líbí, tak fajno, dobře, já to využiju, až budu trošičku blíže, protože Majka už nás jaksi předběhl, ale možná bychom si mohli vzít tuhle tu pušku. Tak jo, to samozřejmě s ní i něco trefit. Tak, fajn, dobrý, dostal zásah. Tak jo, ještě vy, hoši.
Ano a teďka ještě toho samotného řidiče, sakra, jsem levej. Já se na tohle vezmu asi Vulkána. No, parádička, to bychom měli. Tak, fajn, nádhera. Trošičku na hovno je, že všichni ostatní zůstali tamhle vzadu, takže nemůžu tady nikoho prohledat, ale to je asi jedno, že jo. Tak, fajn, rovnou nasedáme, Majka tady bude asi řídit, takže ho necháme dělat svou práci. Find new rifle too. Here you go, Arthur. From me to you. That's more your style than mine. Wow. No paráda. Tak, máme novou bouchačku. Tak, to se mi rozhodně líbí. Já to tady jenom chviličku přeruším, protože si tady Arthur asi musí dát něco málo do žaludku. Tak. No parádička, takže to šlo opravdu hladce. I reckon we're a lot alike, you and me. Now, hold up there. Dutch knows I'm a feller that gets things done. Same as you. Gets things done? You be with shit. So to? What the hell? Tak tohleto je pěkná past, hoši. No dobře, ideální příležitost na to vyzkoušet naši bouchačku. Jinak co jsem zjistil, protože tady ještě někdo na koni. Ou, nepříjemná střela. Co jsem zjistil, tak když si přepnete takhle do pohledu z první osoby, tak můžete i krásně takhle kolečkem myši to mít přesně takhle zamířený, takže to je rozhodně cool. Tak, fajn, dobrý. Co tady ještě máme? Ještě tadyhle jeden, já se radši asi skrčím. Jo, tamhle další. Tak, fajn, skvělý. Já tady asi trošičku ještě přebiju. Oni tady jako jdou další a další. Počkej, ještě si chci vystřelit tady z tohle pohledu, protože tohle vypadá vážně dost cool. Tak fajn, já to musím vždycky takhle přebít. Tak jo, akorát sakra s tím střílet moc neumím, no, ale ok, tohle půjde. Tak jo, jenom to tam naládujem. Tak, dobrý, ty jsi dead. Ještě někdo, kdo tady má problém. No tak fajn, já si myslím, že tady někdo dostane hezky dvouhlavňovkou. Tak jo, parádička. A ještě tamhle vzadu vypadá, že někdo přijíždí. Já se tady jdu asi ještě skrčit, protože tady přijíždí ještě posily. Jak na to tak koukám? No dobře, hele, skrčíme se, protože tady nám dává... Jo, dobrý. Tak jo, parádička.
Why is it every job I do with you ends in a pile of dead bodies? No, nakonec jsme to teda přežili. Bylo to možná trošičku těsný, ale tak co už, já si tady ještě zajdu vybrat pár tady těchto týpků. No a tady máme náš hlavní úlovek. Come on, let's see if all this was worth. All I see is you, me, a river full of dead O'Driscolls, and a lockbox. I'd say we're golden here, Morgan. Look at that. What's the cut here? It's good. Just make sure the gang gets its piece. Yeah, yeah. Like I said, big shadow. Tiny tree. And like I said, that still don't mean nothing. Get out of here. You'll see Dutch. Make sure you ain't followed. I know, boss. I know. It's been fun. No skvělý, takže to máme, wow, 300 doláčů v kapsi. To se mi rozhodně líbí a tamhle je nějaký svědek? No, myslím si, že teďka už asi ne. Takže to bychom měli, já si tady asi jdu ještě vybrat ty zbylý týpky. Akorát nevím, jestli tady můžu takhle pobíhat, jestli tady někdo nepřijde, aby mě, no chápete, tady nikdo neviděl. Takže já to tu asi rychle takhle proberu. Tak jo, pokusím se to udělat co nejrychleji, vezmu tu nějaký ty věcičky. Tak, parádička, pár doláčů navíc, tadyhle taky. Ještě tady jeden. Tak, fajn, kde máme ty ostatní, mají to samý hodinky a takovýhle cenosti, takže to je super. No a už to je nahlášený, no, tak to je parádička, já si odsud co nejrychleji vypadnu. Hele, nevím, jestli tu někdo nepřijede, mám docela strach to tu všechno vybírat, ale ještě tady máme dva. Tak. Dobrý, na zbytek už asi sereme, vypadneme odsud, protože co nevidět sem může někdo přijet a rozhodně bych nechtěl být u toho. Tak, parádička, to bychom teda měli tohleto svouknutý a můžeme asi vyrazit rovnou do kempu, ještě tadyhle je něco. Jo, tadyhle další ty, další nějaký vedlejšák prostě, co se týče těch, tam bychom mohli sakra skočit, proč ne, uvidíme. Uvidíme, co to bude záč a potom bychom když tak na konci vyrazili do našeho kempu za Abigail, kterou teda jejíž misi vlastně odkládáme už docela dost dlouho, tak by bylo dobrý, no, tam skočit a konečně tu misi udělat. Tak já ještě teda skočím na tady tenhle ten vedlejšák. A potom můžeme vyrazit dál. Tak, jinak koukám, že kůň taky na tom není úplně nejlíp, takže mu tady asi něco hodíme. A pomůže to nebo ne? Jo, vypadá to, že jo. Rozhodně teda, co se týče jeho zdraví a energie, má taky skvělý. No, tak dobrý, to nemusíme řešit teďka. No, stačí už se teda postarat jen o Artura, který mu už teda ta energie taky trošičku slábne, ale myslím si, že ještě něco by mohl tady zvládnout, takže jdeme se podívat na toho našeho toho. Myslím, že u něho jsme vlastně měli za úkol sehnat tu brašnu, že jo, protože mu ji ukradl nějaký ten, no dejme tomu prostě nějaký ten živočich, protože si chtěl dopřát svačinku a jo, my jsme ji potom donesli zpátky tomu týpkovi. No dobře, hele, tady to někde musí být už. Tak, fajn, tadyhle je.
or is it? Hello again. Hello. Oh, hello. How are you, sir? Morgan, Mr. Morgan. I'm sorry, my nerves. I'm not quite the outdoor adventurer I thought. This is God's own country, and I feel I'm in purgatory. I know the feeling. No, I hope not. What you trying to take some pictures of, huh? Some more greedy coyotes? No. Wolves. Wolves? Now you really are trying to get yourself eaten. Oh, I hope not. I left the meat over there. I thought I'd be safe. Given the wind. Yeah, sure. You managed to attract the world's least intelligent wolf. Well, I... I'll stay with you a while. If anything comes, I'll protect you as needed. You are a gentleman. Now, you don't know me very well. Well, to me, you're a gentleman. Usually, I'm worse than the wolves. You had many dealings with wolves, Mr. Morgan? Sure. But you've never been eaten. Not through lack of trying on their part. A while back, I helped a friend from getting devoured. Usually, they are not great fans of man. Don't blame them. Me neither. Hey, shh. Here's one. Looks like we got company. Yes, yes, there they are. In the trees. Now, don't do anything. I'm going to take a few photographs. Tak, fajn, skvělý, už nám tady jdou. Jo, to budou určitě skvělý snímky a my tady budeme teda strážit. Strážit našeho toho. Našeho fotografa. Tak, fajn, skvělý, no tak už udělej nějaký ten snímek. Ale no tak. Especially when clawing at your eyeballs. Come on. Stay still, my beauties. Oh my. They don't seem to be fans of modern technology. On the other hand, looks like they may be fans of you. No dobře. Tak fajn, asi je tady. Musíme odstřelit, skvělý. Dvouhlavňovka posloužila docela dost dobře. Sakra, měli jsme namáleno. Literally a dog's dinner. Still worse things happen at sea. Do they? Well, I imagine. Perhaps wolves do better at sea. Are they good swimmers? Well, who knows? You have saved my poor foolish skin once again. Don't mention it. Well, I can't begin to repay my debt of gratitude. But no, I am eternally in your debt. I do, Mr. Mason, I do. You take care now. And you too, sir. No, parádička, to bychom teda měli. Zajímavý, no, zachránili jsme teda pravděpodobně jeho krk, protože... No, nevím, jestli by bez nás nebyl trošičku nahranej, kdyby se ho ti vlci všimli. Tak, fajn, hele, já si myslím, že tady můžeme rovnou hodit mapu a jít na misi, kterou máme u Abigail, tadyhle v kempu, takže to rovnou označíme nějaký ten bod. A můžeme vyrazit, tadyhle možná někde na cestu bych měl zajet, ale určitě to tady bude sjízdnější nějakou menší zkratkou, takže to vezmeme tadyhle. Tak fajn, přeskočíme to tu, no ne úplně. Tak jo, ale to určitě nějak půjde a tadyhle už jsme se dostali tedy na nějakou tu cestičku. Fajn, skvělý, takže teďka se ještě mrkneme, co po nás chce Abigail, protože tam v kempu už čeká pěkně dlouho, takže doufám, že je to něco důležitýho, pro co tam jdu. Tak jo, jinak... Prodaný bychom měli mít nějaký ty věci, nevím, jestli tu je nějako limitovaný ten inventář od Artura, ale... Tím se asi teďka úplně zabývat nebudeme, hlavní věci jako ty zlatý cihly, co jsme našli, nějaký z těch minulých epizod máme prodaný, takže...
Asi už teďka jenom vyrazíme na hlavní misi. Já bych tady zpomalil. Jestli tady náhodou není něco k ulovení, ale vypadá to, že... No, asi úplně ne, takže můžeme jít dál. Tak, fajn, tady hlasy taky nic, dobře. No, tak jo. Hezky nám tady svítí slunce, ještě tadyhle ta mlha, která pravděpodobně, kterou způsobují ty stromy a tak dále, to vypařování, že jo. Tak jo. OK, tadyhle je zase nějaký vedlejšák, já na to koukám, ale zase nemůžu plnit úplně všechno, protože chci taky něco stihnout v téhletý epizodě. No dobře, tamhle to jako ale perou docela nahoře s nějakým tím, tak fajn, jak počkat, máme toho. Počkat, trošičku zpomalíme. Tak jo, rozhodně je ta bílá teďka trošičku víc vidět, trošičku víc vynikla, takže super. Tak jo, počkat, to prdele, zase se mi vyplašil. Tak jo, ale tady bychom mohli něco ulovit, sakra, u té řeky, tady se vždycky schodí ty srnky a tak napít, ale zatím to teda nic nevidím. Možná jestli zahlídnu něco v dálce a stihnu včas zabrzdit. Tak bych něco ulovit mohl, tamhle něco vidím. Tak jo, akorát nevím, jestli ten kůň nepůjde za mnou. Tak, fajn, jasný, tadyhle. No, teďka docela dost riskuju, že tu jdu, protože mě můžou odhalit. Tak, fajn, ale no tak. Jo, dobrý, to by bylo asi všechno, nic jiného už asi netrefíme. No, tak fajn, skvělý, ale aspoň něco. Něco jsme tady ulovili, ono já to mám stejně jenom na to, abych si upgradenul ty životy, takže jenom tolik k tomu. O, zavoláme si koně, protože když jste mimo dosah, když jste nějako moc daleko, tak potom toho koně už nemůžete zavolat a musíte si pro něho dojít, což je docela otravný, takže to rozhodně nebudu nějako pokoušet a nebudu tady cestovat dál po vlastních. No, fajn. Dobrý, jestli ještě něco zahlídnu, tak možná zpomalím, ale spíš už bych se nejraději vrhnul na tu hlavní misi. Jinak myslím za nějaký ty ptáky a tak dále, když ulovíte, nedostanete žádný ten upgrade těch životů a tak dále, no prostě nějaký ty body, protože nevím, je to asi moc malý úlovek tady na Artura. No, fajn. Já si myslím, že co nevidět, už budeme u kempu. Tak jo, parádička, jsme na místě. Abych se mohl toho koně i uvázat, že jo, protože... Nechat ho tady, to je jako taky docela... Tak jo, skvělý. No, parádička, toho bychom měli. A teďka ještě zajdeme teda na misi u Abigail. Já tady cestou ještě vezmu nějakou tu věc, aby jsme tady udělali něco prospěšného, takže vezmu tady tohle. A rovnou to máme cestou, takže paráda. Tak, fajn, nevím, jestli toto je po každý, co tu přijdete a vlastně odejdete od tohle místa v tom kempu, jestli tu pořád nabývají a nabývají další tady tyhle ty vedlejší aktivity, nejsem s tím plně jistý. Ale to je teďka jedno, tak, hodíme to tu.
Hi, Arthur. Come here a minute. What is it? Can I ask you a favor? Probably not. Very funny. Would you do something with Jack? He seems kind of down. All this upheaval can't have been easy on the poor kid. Why? Because I'm your preferred nursemaid? Because he likes you, and, well, you know his father's useless. Okay. Thank you. No dobře. Takže jdeme za Jackem. Kde tě máme, chlapče? Kde vězíš? Tak, fajn, sakra, tohle mi tak ser, že v tom kempu musíte chodit takhle pomalu. Tak jo, tamhle už ho vidím, hraje si v trávě. No dobře. Tak jo, kámo. Anything fun? I guess. You want to come fishing with me? Fishing? Sure. You're... It's about time that you started to earn your cape. Okay. Good. Let's go get your pole then. Now, you do have a fishing pole, don't you? I sure do. Uncle Jose made me one. Good. Well, let's go get it then. Go catch us some fish. Yeah. No, tak parádička. Jdeme si trošičku zarybařit. Fáň, já tady vezmu bleska. Jo, doufám, že jsem si neměl vzít prut. Protože... Tady vidím jenom jeden. A dobře, asi bude někde tady pod sedlem. Budu v to doufat. Tak jo, máme už novou věc. Tak já si tady jenom označím ten kemp, aby mě to tadyhle nějako nemátlo. A vyrazíme rovnou k nějaký té vodě. Kde se bude dát něco ulovit, takže jdeme na to, hlavně, jak se mu nic nestane, protože potom... Potom by se stalo asi něco Arturovi, protože, jo, chápete? Abigail by to asi nenechala jenom tak. No, každopádně jsme tady. Jsme tady už blízko. Vybereme nějaký vhodný místo. Tak je OK, už Artur řekl, že tadyhle to bude OK. Where should we stand, Uncle Arthur? Down by the... Sure. Come on, follow me. Tak, fajn, jde sakra ten prut. Sakra, tady máme plno věcí. A to jsou asi nějaký házecí věci. Sakra, toho jsem si vůbec nevšiml, že to tu máme, tady tyhle ty věcičky. No. Dobře, hele, luk jsem úplně nepotřeboval, ale to je jedno. Tak jo, tap, vybereme si... Jo, jasný, to je v itemech, já jsem si říkal, že to není někde v sekci ve zbraních. Tak jo, vezmeme si sýr, nebo co tu ještě máme? No, máme tu asi ten sýr, takže bych ho vzal. Tak jo, nevím, jestli teda na sýr úplně ty ryby budou jako tady k nám chodit. Tak, fajn, ale jdeme na to, nadhodíme si. Well, if you feel the tip of your fishing rod just twitching, don't yank it yet. That just means one's nibbling. If you feel a hard tug, that's a fish going for the bait, so yank hard to hook it. You've got a bite, Uncle Arthur? Missed it.
That's just a part of fishing, Jack. Bad luck. Something's tugging at your rod, Uncle Arthur. Okay, vypadá to, že... Jo, jasný, byli jsme moc pomalí, ok, musíme si tady počkat na... Tak, fajn, musíme ji trošičku asi unavit. Tak jo. That's when you gotta be careful. You'll break the line. Best to wear him out first before you try to reel him in. Now seems like he's taking a rest now. I'm gonna try reeling him in nice and steady. No dobře, máme to a... sakra. Look, Jack, it's a bluegill. It's almost as small as you. Jo, je moc malá. Je vážně moc malá. Tuhle tu by bylo asi vhodný hodit zpátky. Tak dostaneme 10 těch. OK, asi budu chodit rybařit a místo toho lovu. Tak jo, vezmeme opět nějakou tu návnadu. Tak, fajn, sorry za menší střih, můžeme jít dál, máme teda nějakou tu návnadu. No a teď zbývá už jenom čekat. Než ucítíme. Tak jo, než ucítíme. Nějakou tu rybu. Tak fajn, parádička. Hele, tohleto už je, si myslím, lepší úlovek. Tak, tohle se necháme, tohle to vypadá dost dobře. Tak, fajn, hodíme ještě další, nebo co tam sakra dělá. Hele, já si asi ještě jednu ulovím, takže co tady máme, hodíme si zase ten cír, no co už. If you're lucky. But until then, you just sit and wait. Try not to worry. It's good for you. It's good for you? I guess. Huh. No dobře, vypadá to, že... Wow! Už tady jednu máme, jdeme na to. Tak jo, sakra, to je zase tady tahle ta malá, no nejsem si jistý, jestli jsme ji nechytili náhodou po druhý, každopádně ji i tak dáme nějakou tu šanci, jinak za tohle dostáváte taky dobrou karmu. And in such complex circumstances. Arthur, isn't it? Arthur Morgan? Who are you? Yes, Arthur Morgan. Vanderlyn's most trusted associate. You've read the files. Typical case. Orphan street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a degenerate murderer. Agent Milton? Agent Ross? Pinkerton Detective Agency, seconded to the United States government. Nice to finally meet. We know a lot about you. Do you? You're a wanted man, Mr. Morgan. It's $5,000 for your head alone. $5,000? For me? Can I turn myself in? We want Vanderlyn. Old Dutch. I haven't seen him for months. That's so. Because I heard... guy fitting his description robbed a train belonging to Leviticus Cornwall up near Granite Pass. Oh, ain't that a little old-fashioned nowadays? Apparently not. Listen. This is my offer, Mr. Morgan. Bring in Vanderlyn, and you have my word you won't swing. Oh, I ain't gonna swing anyways, Agent, Milton. You see,
I haven't done anything wrong, aside from not playing the games to your rules. Spare me the philosophy lesson. I've already heard it from Mac Callender. Mac Callender? He was pretty shot up by the time I got to him. So really, it was more of a mercy killing. Slow, but merciful. You enjoy being a rich man's toy, dear. I enjoy society, flaws and all. You people venerate savagery, and you will die. Savagely, all of you. Oh, we're all gonna die, Agent. Some of us sooner than others. Good day, Mr. Morgan. Goodbye. Enjoy your fishing, kid, while you still can. Who are they? No one to worry about, no one at all. Come on, let's pick up your things and get home. Sakra, takže na naši hlavu je vypsaných $5,000. To je jako docela slušná sumička. No, Arture, vezmeme teda tady kluka zpátky. No a můžeme být rádi, že to dopadlo takhle. K ruci. Tak, fajn. Jdeme teda... Jdeme ho zavíst. Well, because those are disagreeable men, and I don't want them to hurt him. What did they mean about Mac? Is he in jail? No, I don't think so. I hope he's just fine where he is. Like I said, don't worry about them. World is full of disagreeable men. That's why. Tak, jo, sakra, tady to je dost vypálený. Folk like them. How about that necklace you made? You still got it, right? Yeah, I got it. Good. Did you like fishing? It was... okay, I think. It's a lot of waiting around. It is. Tak jo, jsme na místě. Great! We caught a fish, and I made you this necklace. Ain't that pretty? Not the luckiest... Did you thank Uncle Arthur? No need. We had a good time. What's wrong? Nothing. Just met some folk. I better go speak with Dutch. Okay. Hey, you did real fine, kid. Thanks. We got a problem. What? I just met some guys out near the river. A fella named, Milton, and, I don't remember the other fella's name. Ross. Milton and Ross. And they are employees of the Pinkerton Detective Agency. And they know about the train, and they know we're here. Were you followed back here? No. They know we're near here. And they want you, Dutch. They offered me my freedom in exchange, they did. Why didn't you take it? Very funny. Well, what do we do now? I say we do nothing. Just yet. They're just trying to scare us into doing something stupid. We have turned a corner. We survived them mountains. We just need to stay calm. No dobře, Arture, slyšel jsi, musíme prostě se hodit do pohody a zůstat v klidu. Tak fajn, jak jsem si sakra ani nevšiml, že Dutch má úplně stejný rukavice jako my? Ha, zajímavý. No, každopádně, víme teda na čem jsme tady za Artura, což ho asi v mysli úplně moc netěší. Každopádně uvidíme, jak se tahleta situace vyvrbí dál. A jo, to asi brzy zjistíme v průběhu příběhu. Každopádně, jestli vám líbila tady tahleta část, tak budu rád, když dáte like. Popřípadě zanecháte nám kanál odběr. Jestli chcete, můžete se mrknout i na mou facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejnovější informace o následujících Let's Play sérii a tak dále pod názvem Vetoxovou Let's Play. No a pro tuhletu část už to bude teda tak vše. V dnešní epizodě jsme teda stihli
vydělat nějaký ten cash pomocí loupeže, plus jsme tady si trošičku zarybařili a zjistili jsme docela dost zajímavý informace, které jsou teďka o nás aktuální, takže asi tolik k tomu, no a příště budeme teda asi pokračovat další hlavní misi. No tak jo, to už bude teda kompletně vše. Tak, lidi, čaute!